Právě začíná nový díl Bydlení pro prospoky. Jdemo se vším všude se mnou a s naším analytikem Petrem Špiritem. Co dnes společně probereme? Proč neroste česká stavební produkce? Jaká byla aktuální hodnota zářívé inflace? A také se podíváme na hypotéky a také proč Česká národní banka zrušila uročení povinných rezerv. Pojďme na to. Jistě jste si nemohli nevšimnout palcové titulky v článcích, které píší o tom, že České stavebnictví se nevyvíjí a je v krizi. V týdnu vyšla statistika na Českém statistickém úřadě, Petře, a to té je téma této kapitoly. Čísla jsou taková, že České stavebnictví se nevyvíjí, stavení produkce neroste, stagnuje, spíše tedy se snižuje v porovnání s předchozími měsíci a roky. Jaká jsou ta čísla a proč tedy se nestaví? Mm -hmm tak je to samozřejmě z důvodu stále vyšších hypoték. To znamená, lidé sice teď za poslední dobu, jak jsme si říkali několikrát, sahají po hypotéce z důvodu toho, že si uvědomí, že ten růst domů a bytu bude nadále pokračovat a mírně už se trošku zvedá. To znamená, že o hypotéky je zájem, ale pokud se týká té stavební produkce jako takové, tak ta v srpnu, ty čísla jsou za srpen, tak meziročně klesla o 0,2%. Meziměsíčně byla sice vyšší o 2 oproti červenci, ale můžeme říci, že stavební úřady vydali na 6801 stavebních povolení, což je meziročně o 8,4 méně než minulý rok, tou samou dobou v srpnu. No a počet zahájených bytů meziročně klesl přes 23%, nějakých 23,1% a dosáhl hodnoty, můžeme říct, pouze 3102 bytů. Což samozřejmě je i z důvodu nejenom, že jsou dražší hypotéky za poslední dobu, jak se o tom bavíme vlastně už ten rok, ale je to i z důvodu, že šly nahoru stavební materiály a různé komodity, které jsou důležité v rámci stavebnictví. To znamená, Veškeré problémy, ať už je to drahý beton, drahý samozřejmě, hlavně písek, šel hodně nahoru. Další komodity můžu zmiňovat, ale víme sami. Samozřejmě energie se propisují do toho také, to znamená, počet dokončených bytů meziročně také klesl. A to přes lehce přes 21 je to nějaký 21,8 tudíž dokončených bytů bylo pouze 2792, takže opravdu to ukazuje na to, že ta krize pokračuje. A teď samozřejmě za poslední dobu se zmiňuje to, jak budou vypadat. Na průměrná sazba u hypoték, jak budou vypadat jednotlivé objemy, které se navyšují. Sice, to je pravda, budeme čí, čekat na další čísla ohledně hypotéčního trhu v České republice, které vyjdou v tomto nebo příštím týdnu, no ale můžeme říci, že samozřejmě závisí na tom, jak budou ceny nemovitostí stoupat, pokud opravdu by jsme zaznamenali, že ten trošičku, ten růst tam zaznamenáme, což jsme za poslední dobu mírně zaznamenali. Lidé si to uvědomují budou po hypotékách určitě, nebo budou se je chtít nechat zprostředkovat. Co se týká, bude důležité se také zaměřit na úrokové slapy, to jsou ty náklady v rámci jednotlivých bank a spořitelen, které poskytují samozřejmě hypotéční úvěry. Co se týká, tak bude velmi důležité potom se podívat na to, jak ty banky mezi sebou soutěží v rámci té přepážkové hypotéky, té koncové, poněvadž ta také snižuje v rámci toho ranu na toho klienta, tak snižuje potom samozřejmě tu, tu, řekněme, tu, hodnotu nebo tu přímo tu průměrnou úrokou sazbu té hypotéky. Takže i ta konkurence je tam důležitá. No a samozřejmě třeba i zelené hypotéky mírně také mají tu tendenci snižovat ten průměrný úrok. Ale co se týká těch 7% té základní úrokové sazby, to znamená diskont, diskont sazba je na 6%, lombardní na 8%, to se nemění, tudíž co se týká tržně, jsou stále ty úrokové sazby na těch stávajících úrovních, tudíž ty průměrné úroky u té hypotéky se zas tak měnit nebudou. Uvidíme do konce roku, jak se to bude vyvíjet a samozřejmě měříme to prakticky každý den. Pokud toužíte po novostavbě, stavíme nové rodinné domy v Rodově u Hradce Králové nebo ve Vrcmaní u Chomutova. Podívejte se na náš web na www.bydli.cz, kde se dozvíte víc. Druhý týden měsíci je dobou, kdy se pravidelně dozvídáme hodnotu inflace a také je to pro nás téma, které pravidelně s Petrem rozebíráme. Petře, v týdnu jsme se dozvěděli hodnotu zářivé inflace a pro mě osobně byla velkým překvapením. Já jsem čekal, že ta hodnota bude stagnovat a bude podobná té srpnové, ale ty nám jistě řekneš, jaká ta hodnota je. Mě i divákům a vysvětlíš tedy, proč je tak pozitivní ta hodnota tak je pravda, že to bylo velké překvapení, protože inflace po velmi dlouhé době klesla pod 7%, takže za září se dostala na hodnotu 6,9%, to znamená z meziročního pohledu ve srovnání vlastně za srpen, tak poklesla o 1,6% s tím, že ta inflace v srpnu byla na 8,5%. Co se týká toho snížení, tak nejvíc můžeme říci, to zapříčinily ceny potravin, které opravdu snížily snižují tu svoji hodnotu za poslední 3-4 měsíce poměrně viditelně. Můžeme říci, že je to i z důvodu, že se snižují ceny vlastně zemědělským výrobcům. Máme i po sezóně, takže se to propisuje do těch cen. Pokud se týká dalších položek, které měly velký vliv na to snížení, tak je to z kategorie regulovaných cen. To znamená, že v rámci regulovaných cen nejvíce, samozřejmě možná nás to nepřekvapuje, tak poklesly ceny energií, konkrétně samozřejmě elektřiny nebo plynu. To by mělo vydržet ještě nějakou dobu, ale pozor, v říjnu přijde právě navýšení inflace, jak jsme si říkali několikrát, z důvodu té srovnávací základy z minulého roku, kdy byl započítán právě úsporný tarif a to srovnání nám potom tu říjnovou inflaci vystřelí nahoru nejspíš o procento a výše, to jsme si říkali i v minulosti, že by to mohlo být třeba až těch 125 bazických bodů, to znamená zase přes 9% by jsme se mohli vrátit paradoxně zpětně před ty hodnoty září a srpna a je to hlavně z důvodu toho nezapočítaného úsporného tarifu, ale který bude mít Mít vliv až do konce roku. To nebude jenom v rámci toho října, ale až do konce roku bude ovlivňovat právě ceny spotřebitelského koše nebo spotřebitelských cen. To znamená, že až v lednu můžeme říci, že bude nějaký zase trend, který bude navazovat na ten dosav, dosavadní, který jsme zaznamenali v září. Takže v září máme poslední takhle velký pokles, velmi překvapivý a až v zase v lednu, kdy jediné, co nám může trošičku zhatit tu představu, že se budou opět zase snižovat spotřebitelské ceny, může být takzvané přecenění obchodníků, to je tradiční záležitost každý rok. Ono bylo markantní tento rok, samozřejmě, kdy na přelomu roku jsme byli na těch maximech v rámci inflace, teď by neměla být, neměl být tak markantní, ale od toho ledna, února už bychom se měli dostávat opravdu postupně k tomu tolerančnímu pásmu. Toleranční pásmo jsou 3% a následně Dně, dle i slov některých členů bankovní rady jsme se postupně až k závěru první poloviny roku. Je to hodně optimistické, ale doufejme, že to tak bude. Tak bychom se měli dostat už k těm dvou procentům, k tomu inflačnímu cíli, jak ho známe. Česká národní banka v tomto týdnu zrušila úročení pevných rezerv pro banky jako takové, což takovým bankám způsobí několikere finanční ztráty. Může to být citelná ztráta třeba až desítky, až stovky milionů korun měsíčně, což mi mě asi ty potrudíš, ale otázka moje zní následovně. Co to znamená pro koncového spotřebitele, jako jsem já nebo ty? Mm -hmm. Tak co se týká toho ukončení úročení povinných minimálních rezerv dle České národní banky, tak se dotkne samozřejmě všech bank, které mají z ukládat minimálně 2% ze všech depozitů, co mají od klientů právě na účty České národní banky, které byly doposud do toho 5. října, kdy se to bude rušit ze strany České národní banky, tak byly úročeny základní úrokou sazbou, to znamená tou reposazbou, ta byla 7%. 7 to znamená, toto se ruší, teď bude nula. Banky budou přicházet o mnoho peněz. Můžeme říct si, že největší banky, těch pět největších bank na našem bankovním poli, když řeknu v rámci České republiky, v rámci bankovního trhu, tak budou přicházet až přes půl miliardy korun měsíčně, což je poměrně velká ztráta. No a bude se to potom projevovat, propisovat i v rámci spotřebitelských. Úvěru, to znamená, může se to dotýkat třeba samozřejmě jednotlivých i možná hypotéčních úvěrů. Uvidíme samozřejmě ta průměrná sazba u hypoték, jak jsme si říkali v prvním tématu tak nebude ovlivňovaná, ale může být samozřejmě trošku snižovaná o to, protože banky samozřejmě někde to mankotu ztrátu musí kompenzovat a co se týká třeba jejich, jejich, nabízených účtů, tak samozřejmě pro klienty, tak můžou samozřejmě být sníženy, můžou být sníženy třeba o 0,2% a 0,3%, to je jakýsi předběžný odhad. A jelikož ale Česká národní banka se k tomu to kroku rozhodla, řekněme ve tři čtvrtě tohoto roku, tak banky se k tomu nemůžou úplně vyjádřit. Protože z logiky věci uh, účetnictví vedou ještě nějakou dobu, je to prostě na začátku října, takže ty dopady se dovíme v průběhu samozřejmě začátku příštího roku nejspíš, ale jak říkám, uh, přes půl miliardy korun to může být za měsíc u těch největších bank, to znamená těch pěti silných bank co se týká, proč Česká národní banka k tomuto kroku přistoupila, to je také důležité zmínit, tak je to z důvodu snížení nákladů na provádění měnové politiky při zachování její efektivity, hlavně v rámci boji proti inflaci. Takže to jsou určitě zajímavé nebo důležité kroky, které by měly být efektivní, ale banky to pocítí. Takže, jak říkám, některé samozřejmě jejich produkty můžou být o to třeba neúplně citelně, ale můžou být třeba sníženy. Petře, já ti děkuji za dnešní komentář, protože náš díl dnes končí. Děkuji vám, že jste se dívali a těšíme se na vás příští týden.